Takže čau. Právě jsme dokončili přípravu elektriky pro další televizi, tentokrát v rodinném domě. Tak televize nám bude viset na stěně. Za televizí máme připravenou datovou síť, 2 datové kabely, jedno STAčko, koaxiál na satelit a DVB-Tčko, nějakou zásuvku 230 V a máme tady průchodky vlastně ke skřínce pod televizí, kde můžou být jakýkoliv zařízení, PlayStation, Xbox. Zase tady máme nějaký datový zásuvky nebo datový kabely, STAčko a dostatek zásuvek na 230 V, aby nebylo potřeba žádná prodlužovačka. Dále je tady ještě průchodka, vlastně kopoflexka do pracovny klienta, kde bude mít nějaký počítač a chce si protáhnout HDMIčko časem. Máme tady připravený kabel na LED pásky, které budou osvěcovat prostor za televizí.